Na poplatky akcie.cz jsme dostali dotaz, co lze všechno zobchodovat na CoinMate, to znamená, jaké měnové páry. Tak pojďme se podívat. Lze zobchodovat Bitcoin euro, Bitcoin koruny, USD Tether koruny, USD Tether eura, Bitcoin USD Tether, poté Ethereum za euro, Ethereum za koruny, Ethereum také za Bitcoin. Dále ADA neboli Cardano za eura i za koruny, Solano za eura i za koruny, poté Litecoin za Bitcoin, eura, koruny a v neposlední řadě Ripple neboli XRP za eura, za koruny, za Bitcoin. Pokud byste si to chtěli zjednodušit a chtěli byste vědět například, co můžete nakoupit za Bitcoin nebo za jakou měnu Bitcoin nakoupit, stačí kliknout zde a poté lze vidět, že Bitcoin můžete nakoupit za eura nebo zobchodovat taky zpět, to znamená prodat ho za eura, poté za koruny, za USD Tether, případně s Ethereum, s Litecoinem a s Ripplem. To se lze podívat i na Litecoin, případně na koruny, anebo na eura. To je vše za poplatky akcie.cz. V případě nějakých dotazů napište nám do komentářů, pokud se vám to líbilo, dejte nám like nebo odběr. Mějte se!